Dá se říct poslední peska od skupiny Turbo. Samozřejmě legendární hráč. Thank you.
Tak dáme ještě jednou. No, když to se tak krásně rozespívali, byla by to škoda, že jo? Tak dáme asi tu nejznámější. Dovolte mi, abych ještě doplněkoval jak Láďovi Mostárkovi, tak firmě Knauf a samozřejmě areálu Benedikt.